Staré lidi, vítejte na kanále Usmekouše. Dneska si dáme demíčko ze hry The Pioneer Surviving Desolation. Jedná se vlastně o vesmírné přežívání, jo, kde jsme se vydali do vesmíru, aby jsme našli nějaký nerostné suroviny, protože Země ta už je úplně totálně vyčerpaná. Jo, není to nějaká vzdálená budoucnost, víceméně je to nějaký 2084. A nebudeme to nějak okecávat. Jdeme rovnou na to. No. Tak, vidíte, že máme 3 kosmonauty, musíme si vybrat jídlo, spánek a kyslík. No, tady samozřejmě nám vysvětlujou, co a jak. Takže první, tady jsme nějak ztroskotali asi. Takže se Commander budeme Foster, snažit pozbírat, co nám tady upadá. I estimate your chance of survival at 4.5%. The protocol 844 instructions are to continue the mission. Perfect. Those resources will surely be useful to us. Okay. Tak. Jdeme dál, co tady ještě můžeme pozbírat tady, hele. Zbíráme toho, co... Jož, tady to bouchá. Jdeš kde? Hele, tady. Ship. Kousky. Kusky z lodi. Tak. Congratulations. You have recovered a piece of the shuttle. Tak. Tak kousky na opravu, bychom se mohli dostat zpátky na zem. Díváme se. Jo, tady jak máš ten signál, takže pak sbíráš takový bojky. A vlastně rozšiřuješ signál, že vidíš líp, jo. Co vybrali? Tady jsme našli, hele, to je na opravu a elektrický materiál. Pak do budoucna budeš moci i vyrábět, což je dobrý. Takže teďka spíš pozbíráme, máme něco na začátek. Jsi žolka, tady to je. Musíme si vydat ten kyslík. Tak skáče, holka. Pěkný. Ale tak tohle už dáme do lodi. No, pěkný, pěkný. Tohle potřebuji tady, že výbušnina, kterou budeme potřebovat, protože občas tam jsou skály a podobné věci. Budeme well se done, bomby. Crew. Quickly unwear your EVA suits before running out of breath. Tak ale, tady už jsme v lodi, náš první takový základ. Takže teďka musíme, dopustíme skafandr, ať máme do budoucna spousta kyslíku. A tady jsme to sezbírali. To nám prostě říká to, co vám říkám víceméně já. Tak, máme dopuštěno, ale sundáme oblek, ale teď jsme našli tu bombu, ale tady to ukazuje. Bum. Bez výbuchu, ale je to tak. Tak, počkej, ještě tohle to rychle. No, ještě kyslík máme dobrý, tak je to fajn. Tady ještě něco zbylo? Jo, je tady. Tady něco máme. To pozbíráme. A tak ten už je slečený. Congratulations. You have recovered a piece of the shuttle. A musíme postavit tady konektor, blok prostě takovej. Why not? Jo, dá se zrychlovat samozřejmě i. Jo, a to jsme sebrali tu bojku. Jo, s tím si rozšiřuješ ten signál. To zatím tu chvíli nebudeme používat. Nope. Ne, to nevylezeš, jo. Sebral, jo. Hele, už jí dáme, ať jde spát. Ježišmar, teď jsem se ztratil. Tady máme lodičku, takže pojď. Jde rovnou do výtahu, ať to stihneš. Pojď, taky do lodičky. Jo, tady máš i pak samozřejmě vozítko, ale který v tuto chvíli prostě použít nemůžeme, jo. Je to demo, tak nám to nedovolej, což bude taky fajn, tady tím už jezdit, to už člověk nebude bát, protože samozřejmě tady jsou i bouřky různý, no, buď vulkanický, nebo nějaký magnetický, nebo jak bych to řekl, elektrický, elektricko-magnetický, a ono je to i ničí loď, jo, takže musíš vyrábět právě tady ty opravné materiály. Podíváme se tady na ní. A už jde, paráda.
nám to nic neurobilo, jo. Tohle je vlastně taková, jako i modul, který nám mě zvětšuje tu lodičku. On to nic neudělal, jo. Aha, jo, teď. Dáme to ven a uvidíte, jak se to hejbe. A to zrychlím. Jo, ale už nám to staví rozšíření naší lodičky, což je fajn, já to se zpomalím. Tak, ale už jsou tady, takže dobijeme. Jo, jo, ale to je to tip-top, ale dobrý, dáme to. Tak. Aby to. Dej to. Dobijeme tohohle ocasa. Tak a nevím, která je volná. Tady je volná. Ale už to bude. Už to je. Tak, samozřejmě, máme bus. Maggie is still operative and has printed the first connector. A musíme udělat tady natěžení. Že si vybrat zprava, zleva. Dáme si to pěkně z tady z té strany. Okej. Okay. Ne, ona není. Slíkni to, holka. Jdeme sem. No, oni to jsou samozřejmě tady další ovládací prvky. No, tady se můžeme ukázat. A tady je samozřejmě žebřík a seismický prostě ukazatel, že ti to hlásí. Bouřky a podobné kraviny. Tak co? Funguje? To nefunguje. Teď už funguje. Že se to takhle překlepne. Tady asi máme to samý, jo, tady vidíš, že co tady všechno můžeš do budoucna dělat, jo. A oblek to v tu chvíli nepotřebujeme, protože máme tři, to nám stačí, jo. A tady ty věci ještě nemůžeme dělat, jo. Hasičák a podobné věci, no. Ono se to bude samozřejmě do budoucna hodit. To je, děláš něco, nebo tady jen tak jakoby prdíš? Sure. Jo, teď. Tak, už se to vyrábí. Okay. Vědemsko, pojď sem. Trošku nám utíká. Roger. Taky pojď sem. Tak, ono se to asi seklo, sakra. With pleasure. Tak, už teďka, to už se poběží, ty vado. Jak si musí na to ovládání trošku zvyknout. My nutrition reserves are at a low level. Tak, ale už to bude pěkně postavený. Drilling platform is ready to run. Tak, ale já zatím dáme. Dáme další modul, protože budeme potřebovat samozřejmě i farmu, ale i rafinérku. Tak zatím to začneme tady stavět. A tady s tím musíme jít dovnitř. Jo, tady je zajímavý. Tak potřebujeme Hey Earth. Tak, berme si třeba sem. No, když půjdeš sem, tady není kyslík, jo, to je zajímavý. Ne, jo. Stav to, to zrychlím, ať je to rychlejší. A za chvilku musí mít hledat. Tak ale první. The drill is operational. Make sure to collect the accumulating carbon. Máme další modul postavený. Aha. Tak dělej. Tady ty nechám odpočívat. To zrychlíme, to frčí. You can now set new systems up in the refinery block in order to transform drilling resource into useful components. No. Awesome. The first drill is already at work. Vidíš, že to těží, jo? Maximálně 5 kilo. A teď tady musíme udělat další věci, jo, a teď vám to ukážu. Vidíš, tady je kyslík. Jo. Je to mě plíce, takže sem můžeš chodit jenom v obleku. Okay. To, otevřeš dveře, ono se to napustí, takže
je takhle žlutý, tak tam prostě radši moc nechodit bez obleku. Tak, půjdeme tady k tomu. A chtějí to, co pro nás chtějí? Furnejsku, jasně, tak uděláme pícku. Tam jsem. Tady už je to v pohodě, tady můžeme normálně dejchat. Tak to zase urychlíme. Já bych si víceméně, kde mám nějakýho, ne tady. A takže oblečem se oblek. Budeme vybírat už tady ty věci z toho. Takhle. Commander Foster, I let you know that the reflow furnace is fully functional and is waiting for a crew member. Lulko. Další věci uděláme, takhle. Už je v obleku a jdeme v klidu tady vybrat. I would have no problem with having a nap. It is my turn to rest. Moving. Už taky bude, to je fofr. Tak máme, ale já ještě rovnou. Perfect. Those resources will surely be useful to us. The carbon nanotuber is ready. Let's work. A já si udělám tady ten. Tohle. Ne, ty ne, ty vado. Ty buď tady. On my way. Pořád zapomínám, jakoby koho mám přepnutý, ono. Ty, on nemá kyslík. Roger. Ty vado, stihneš to, rychle, rychle. Kde mají hlad. Ten má taky hlad. Zatím jako jídla, nějaký jídlo máme ještě. Krav v obleku se nedá jíst, jo, tak ho bude muset nechat nadechnout. Rychle to ze sebe sundat. A najíst se, jo. Jo, jo, já vím. Jinak mi umře. Tak dělej. Jo, tady ne, tak tady. Tady je prázdno, dělej. Bych zatím mohl udělat další modul. Mi to tady dodělá. A ten blok. Dělej. Vylez. Trvá to no, trvá to prostě než... Tak, bude to dobrý. Ach, to bylo jen tak, tak, ale už začíná být unavený. Zatím nemáme, kde je uložit. Takže já ho dám tady spát. Ouch. No. It's not a bed of roses. No, není to nejlepší, to já vím. Tak se tím tady ty nechám taky vychrápat. Perfect. No. I just have to imagine there is a bed right here. Ať se doplní energie, tady se to krásně staví, můžeme si to dát zase zvenku. Tady lopotí. Tohle pak samozřejmě tady musíme někde najít, ale já v tu chvíli bych si spíš zaměřil na rozšíření té základny. Abych nemusel se tady úplně bát. I would have no problem with having a nap. Že já chci udělat ještě jídlo. Jo, to je taky důležitý, protože vidíš, že ho moc nemáme. Ono se samozřejmě tady dá ještě nějaký někde najít. Trošku urychlím. A když tady seš, už papáku, tak uděláme Space Farm. Tím malou, ta nám stačí. My se mezi tím vyspěj. Trvá to no, než se vychrápu. Trvá to. Už se to staví. My turn to rest. I say again, my turn to rest. A je to. Dobrý. Takže, hele. To je docela odpočatej, takže stávej. Hodíme ho sem a fruit farm. Time to work. Počkej, ne, zase jsem udělal blbě, že jo? Jsem se... Uj, holka. For a restful sleep, better use a bed. Tak, ty běž sem. Sorry, but I think you should wake up. No, stávej, jako budeš makat, co? Jako si myslíš, že se tady budeš flákat? To zase urychlíme.
Jo, hele, ten už je taky vzhůru. Tak se rovnou oblíkni do skafandru a půjdeme... Budeme to tady vybrat. Alert. A period of seismic activity is detected. Sismická aktivita. Tak hele, už je tady. Už je tady, už jde, takže šup. Warning. The station integrity is compromised. Máme trhlinu v lodi, jo. Takže já tady toho probudím. A ho zase, nebo jí vlastně. Dávej. Lokal. Tak. Máme jakoby těch opravárenských docela dost, takže to musíme tady vtelit. Že nám to, samozřejmě nám z toho jde kyslík pryč. Tak, kolik jsme tady z toho vybrali? Nic moc. It is my turn to rest. Pravíme to, dobrý. Tak to máme postavený, tak se tady s tím chlápkem postavíme ještě další. Trůjcilo. Tak, na to tím stačí. Ne, tak to musí. Tak děláme si elektronické věci, těch máme docela dost, pak vybereme tohle rovnou. Tak máme to opravený. No, tady to mám taky už skoro postavený. Tak, uděláme si další kousek. Důl. Tady ten. Spaní, aby jsme měli kde odpočívat. Že ono samozřejmě to pak po ně lepší. Krásně přibývá ty elektronické věci, ne? To se zrychlíme, ať něco vidíme. Ale už se to vyrábí. A jiný, prostě pěkný. Jako líbí se mi to, musím říct, že jsem z toho nadšený, z toho limička. Jo, má to teda vyjít až, myslím, že někdy ke konci roku. A to vyjde dřív, doufejme, ale vypadá to fakt dobře. Já jsem rád, že si tohle člověk může vyzkoušet, protože asi vidět ten tak na obrázku nebo videjko, asi bych do toho úplně nešel, nebo nevím, možná, jo? A tak je to lepší. Jo, hele, já vyberu jídlo. Tak počkej, když jsem. Tady jsem. Vlastně taky využil, ty pojď sem. Jsem se zapomněl dostavět. Tak se zase trošku zrychlíme. My nutrition reserves are at a low level. Parádní. I could murder a pizza right now. Tak a uděláme si kuchyň, určitě. Nic moc zatím. Jo, máme ještě málo, aby se mohli dělat jídlo, to musí být plný úplně. Be careful, my oxygen level is low. Roger. Dobrý, uděláme si rovnou asi nějakou postel. V kuchyni jíst. Pát. Všechno prostě. A jako proč by ne? Máme omezení možnosti. A period of seismic activity is detected. Jestli jsem to neskoušel, jaký to je, když půjdeš s tím venku, ale myslím... Jo, jo. Vědějemska. Uděláš postel, půjdeš si lehnout. Dílka venku, tak hele, a dám jednou spát. Affirmative. A jo, pěkně se nám to dá. Já rovnou udělám ty opravárenské věci, protože ono to samozřejmě bude potřebovat. Tak už si lehni, hol. Ale počkej, spát.
Já se zase nepřemáč. To je chyba, chyba. Alert. I'm lacking oxygen. Jo, hele. Tak toho máme, tak budeme zase doplnit. Moving. Moving, běž, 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 chlapče. My turn to rest. I say again. My turn to rest. To vydržíme s jídlem chviličku, to je dobrý. Ten už bude v pohodě, ten se doplní. Tak krásně, už to jede nahoru. I must eat something right now. Pak se vyspí, nemáš ještě takový. I can't even remember the last time I ate something. Sure. Tak a uděláme si konečně další jídlo. It is my turn to rest. Tak ten je dofouklej, ale já ho tady slíknu. Tady je volný, jo. Najím ho, že jak jsem říkal, ve skafandru se jíst nedá. Tak ale přibude nám, já je to tam, parádní, ne? Tak já ji zase probudím tady holku. Dávej. Jak se převalila. Nechce se jinou, ale co můžeme dělat? Ta holka, najíme se. Jako to... Let's eat something before the situation is critical. Ale není kritická, prosím. Je. Tak, a co tady ještě nemáme? Jo. OK. OK, postav to. Tak, ty se taky najes. Pěkný prostě, dobře. Tak. A ty se taky najes. Tak zpátky. Ale už je tady ta bouřka. Bouře. Lesky. Elektromagnetická bouřka. A period of seismic activity is detected. Že prostě planeta je dosti nehostinná, jo. Warning. The station integrity is compromised. A máme dvě trhliny. Či? I would have no problem with having a nap. Oprav. A druhou máme tamhle. Dopravíme taky rychle. Loco. Když tady ty zajdu, já ještě půjdu tady něco udělat, já udělám ještě jednu farmu. Pro jistotu. Že toho fakt jídla se nedostává tolik, jak by člověk chtěl začát. No. Dobrý, tohle máme opravený. Security alert. An electromagnetic storm is heading towards the station. Je to tady. Tady do chudáčka zasáh blesk, no. Stal ránu elektrickým proudem. Dobrý, ale už. Ale po všem. Což je skvělý. No lidičky, já si myslím, že na začátek to bude stačit. Já samozřejmě bych chtěl ještě to hrát trošku dál, kam až mi to demíčko pustí. Takže já se s váma loučím. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka a jak se u nás říká. Ciao, ciao, ciao.